Krásný den. Vítejte u 2. lednového expresu Hradce Králové. Dnes se podíváme na inteligentní dopravní systém a protože silvestrovské bujaré oslavy jsou za námi, zjistíme, jak to vypadá s úklidem po nich. Projekt inteligentní dopravy v Hradci Králové má zelenou. Víc už v reportáži. Zastupitelé Hradce Králové schválili výsledek tendru na inteligentní dopravní systém už v říjnu loňského roku. Smlouvu s vybraným dodavatelem však radnice nemohla doposud podepsat, a to z důvodu probíhajícího řízení na Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Ten ale námitky zamítl, rozhodl ve prospěch města a dopravní systém tak dostal zelenou. Dnešní infrastruktura technická řízení dopravy ve městě Hradec Králové je na konci své životnosti. Je potřeba tuto infrastrukturu modernizovat. Ten systém vlastní nějakou svojí v uvozovkách inteligencí reagovat na stávající dopravní situaci, která vznikne a bude se snažit někde dát zelenou, někde jinde naopak tu dopravu zbrzdit, a to tak, aby průjezdnost města se zvýšila. Součástí systému budou nové semafory, datové sítě, senzory či moderní technologie pro řízení dopravy v reálném čase. Navíc umožní preferovat linky městské hromadné dopravy nebo bezpečný průjezd složek integrovaného záchranného systému. Na celý projekt bude magistrát usilovat o maximální využití dotace z evropských fondů. Spoleháme na program Doprava, který bude vyhlášen letos na jaře, a chceme podat žádost o dotaci ke konci letošního roku, ale musíme mít už hotovou projektovou dokumentaci, včetně stavebních povolení. Očekáváme dotaci v intervalu 50 až 80%, ale zatím nemůžeme toto konkretizovat, protože ta výzva není ještě vyhlášena. Radnice se teď chystá podepsat smlouvu s dodavatelem. Pokud všechno půjde podle plánu, systém začne veřejnosti sloužit v roce 2023. První miminko roku 2020 s trvalým bydlištěm v Hradci Králové se narodilo přesně v 18 hodin a 18 minut na nový rok. Magdalenka Jirásková vážila 3210 gramů. V porodnici malou Magdalénu s maminkou navštívil primátor města Hradce Králové Alexandr Hrabálek. Maminka dostala květinu a také finanční dar od města ve výši 5000 korun. Zlatou pamětní medaili v hodnotě téměř 10 000 dostane Magdaléna během slavnostního vítání občánku na jaře v divadle Drak. Letošní novoroční ohňostroj v Hradci Králové si nenechali ujít tisíce lidí. Velké náměstí tak doslova praskalo ve švech. Nepořádek po pyrotechnice nebo rozbitých lahvích, tak to byl zřejmě 1. ledna pohled obyvatel většiny měst do tamních ulic. A jak vypadá úklid takového nepořádku? S novoročním úklidem se začalo ve městech už 1. ledna. V následujících dnech s ním ale budou technické služby pokračovat a odklízet například nepořádek na trávníku. V dalších dnech a týdnech bude probíhat úklid drobného odpadu, který není z auta vidět a musí ho uklidit ruční pracovníci, takže jak v ulicích v centru města, tak i na sídlištích na travnatých plochách. Silvestrovské veselí zanechalo v některých ulicích pěknou paseku. Na zemi ležely rozbité lahve i nepořádek po odpálené pyrotechnice. Čištění ulic například v Hradci Králové tedy probíhalo ve dvou fázích. První fáze byla, že jsme šli uklize ráno od 8 hodin na velký náměstí a přilehlé uličky, kde po silvestrovských nočních oslavách bylo plno rachejtlí, dělobuchů, ale i střepů a různého jiného odpadu. Takže jsme museli tuhle lokalitu nachystat vlastně na odpoledne nebo na večer, kdy na náměstí zamířilo tisíce návštěvníků, rodin s dětmi a očekávali slavnostní ohňostroj. Ve druhé fázi se pak uklízelo po novoročním ohňostroji především v okolí Velkého náměstí. V současné chvíli by však mělo být město téměř uklizeno a pracovníci technických služeb se budou zaměřovat převážně na drobný nepořádek. 100% bych tomu nedal, ale jako snaží se a fakt uklízej.
No, u nás na sídlišti je celkem pořádek, no. Jsem tam někde, jo. No, tady zrovna ty tři ležejí, ty dlouhý takový, jak to stříleli. Čištění ulic po silvestrovských oslavách je jednou ze zatěžkávacích zkoušek technických služeb. Stejně tak tomu bývá například v letním období po festivalech a jiných veřejných akcích. A to už byla poslední reportáž našeho Expresu. Už za týden se na vás ale opět těším. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.